Xcuse je největší streamer na světě. Je znám především díky své rychlé mluvě a že nedokáže vyslovit prakticky nic správně. Pokud dostanete, víte, že ho musíte nějakou dobu sledovat, abyste věděli, o čem doopravdy mluví. Samozřejmě má taky velmi silnou osobnost, je vtipnej a tráví na svých streamech opravdu hodně času. Proto ho lidi mají rádi. V poslední době se ale dostal do obrovských problémů. Donedávna se o tom nějak nemluvilo, protože nebylo dostatek informací. Teď se ale odhalily věci, které to všechno změnily, pojďme se na ně podívat. Proto, abyste ale pochopili tohle téma, musím vám vysvětlit, v jaké části příběhu se nacházíme. Xcuse se nedávno rozešel se svou přítelkyní Adept. Na Twitchi se jmenuje Adept The Best a nějakou dobu spolu chodili. Na konci roku 2022 se rozešli, no Xcuse si s ní rozešel a neměl s ní podepsanou předsvatební smlouvu. Pro ty, kteří nevědí, předsvatební smlouva se podepisuje z toho důvodu, aby v budoucnu, kdyby se náhodou ty dva rozvedli, tak nešel majetek 50 na 50, ale tak, jak to bylo ve smlouvě, jak se domluvili. Prostě jednoduše bez téhle smlouvy, jakmile se partneři rozvedou, každý si bere 50%. Je prakticky jedno, kdo byl tam ten bohatší, prostě jdou půl na půl. Většinou předsvatební smlouva se uzavírá kvůli tomu, aby ten druhý partner si prostě nebral 50% z výdělku, na který ani nemaká. Velmi často se ale děje, že tyhle předsvatební smlouvy neexistují nebo prostě nejsou vytvořený a potom jakmile se partneři rozvedou, tak je velký problém v tom, kdo vlastní co. Což se prostě děje, stalo se to i v tomhle případě. No a jak všichni asi víme, Xcuse vydělává nechutní peníze. Řekl bych, že má poměrně dost peněz, dost jich vlastní. Jednoduše potom, co se rozešli, tak Adept šla po jeho věci, který sice si ona nekoupila, nebyl její, ale vlastnili je v podstatě oba, takže na to měla právo. Jako například jeho McLaren auto. Vzhledem k tomu, že Xcuse ho poměrně dost sleduje, tak to jeho auto, ten McLaren, si snad Adept vzala nějaký další svoje rande, potom se to snad i udělal storku, nebo se to někdy objevilo na internetu. Nevím, jestli to byl jenom mím, nebo tohle bylo reálný, ale pokud jo, tak vezmeš tady někomu auto a ještě provokuješ tímhle svým způsobem. Nemám co k tomu dodat, názor si udělejte sami. Teďka je věc taková, ona legálně neudělala nic špatného, ale přece jen pochopím, když to dokáže člověka vytočit do nepříčetna. Prostě makáte na sobě, jste self-made, vyděláte miliony a potom je tady sice člověk, se kterým trávíte část svého života, jste partneři poměrně dlouhou dobu, ale vztahy se bortí, lidi se rozchází, což se stalo i v tomhle případě, o čem mě spolu nevycházelo už moc dobře, tak se rozešli a najednou ten člověk chce váš majetek, i když pro to nic neudělala. Mohli byste argumentovat taky tím, jakože je psychická podpora, nějaká podpora, díky který možná mohl vydělat ty miliony, ale tohle to je prostě hloupost. On na těch streamech sedí i 10 hodin, on si dokázal vytvořit takový tým, díky kterému má funkční YouTube kanál, další sociální sítě a tak dále. A on vytváří zábavu na těch streamech. Jo, jasně, zrovna streamování je hodně o psychice, takže je dost možný, že ona ho psychicky podporovala, prostě když neměl zrovna svůj den, když neměl náladu na streamování. A možná v tomhle hledisku by to mohlo dávat smysl, ale teďka se na to snažím hledit fakt jako hodně s nadhledem a hodně z opačného směru, jo. Pojďme si všichni na rovinu říct, že ona pro věci, které on si koupil, nic neudělala. Mimochodem je tu několik případů, kdy ty rozvody nedopadly dobře, jako například když se před pár lety rozváděl Jeff Bezos, což byl v jednu dobu nejbohatší člověk na světě, musel vyplatit svým manželce 38 miliard dolarů, ne milionů, ale miliard dolarů, a udělal z ní takhle třetí nejbohatší ženu na světě. Mimochodem jeho bývalá žena si o rok později vzala nějakého učitele vědy a s ním se o další rok později zase rozvedla a věřte mi, že ten týpek měl podepsanou předsvatební smlouvu. Řekl bych, že ta borka, když toho využila, tak věděla, že tu chybu nemůže udělat znova a ten týpek z toho neuviděl ani cent. Každopádně nechci poukazovat na to, že by to měl být případ jenom holek, samozřejmě tohle se děje i u týpku, kdy se snaží vycucat z borky, která vydělává strašné peníze po rozvodu nějaký peníze, ale chápete myšlenku, jen jsem to chtěl ujasnit. Teď věc, proč o tomhle vůbec mluvím. Xcuse už o tom ani v minulosti nevytvářel žádnou konverzaci na streamu, nerozebíral to tam, což si myslím, že naprosto v pořádku. Přece jenom je to jeho věc, je to jeho osobní vztah, ani na to nebyl asi připravený. Naprosto chápu, musíme respektovat. No ale Adept podala žalobu na Xcuse, ke kterému byl veřejný přístup a teďka to bylo postnutý online. Petitioner requests the court that the trial on merits grant the following permanent injunctions, okay? Respondent, which is Xcuse, will be prohibited, enjoined is a fancy word from prohibited, to taking any steps to talk, stalk, harass, threaten, or otherwise intimidate petitioner, including to, but not limited to, discussing the litigation on any social network profile, including but not limited to his Twitch stream or YouTube account. So basically, let's get divorced, and I don't want you talking about the divorce on your Twitch. I don't want you talking about it on your YouTube. Co tohle vlastně je, znamená a o co jde? Je to žaloba, která je podaná od Adept na Xcuseho. A některé věci, které tam jsou, jsou fakt zasmání a jsou příšerný pro stranu Xcuseho. Například jedna z prvních věcí, kterou jste před chvilkou viděli, Xcuse nemůže mluvit o tom rozchodu, o tom vztahu, prakticky asi ani oni.
na streamu, YouTube ani na žádných jeho sociálních sítích. Jinak porušuje tuhle dohodu. Samozřejmě tohle je zaobalený tím, aby Adept z toho neměla následně nějaký trauma, psychický problémy, kdyby tam samozřejmě něco strašného. Zároveň se tím dost brání kvůli tomu, že kdyby o tom pravděpodobně XQC mluvil, řekl by jeho stranu, tak by spousta jeho diváků a fanoušků, že jich má fakt 100 000, možná až miliony, tak by samozřejmě házeli špínu na Adept, chodil by za ní dost možná i s výhruškama a nebylo by to nic příjemného. Takže z toho hlediska to poměrně chápu, ale na druhou stranu je dost možné, že XQC k tomu se říct alespoň něco, nebo podat svoji stranu té situace, ale teďka už nemůže. Objevují se taky velcí XQC fanoušci, kteří mluví o tom, že Adept se celou dobu snažila jenom nějakým způsobem uzamčit XQCho v téhle celé situaci a vytěžit z něho nějaký peníze. Což jako je to jenom spekulace, je to konspirační teorie, jak se nesedu zase tak dlouho XQCho, abych tohle mohl nějakým způsobem tvrdit. Samozřejmě do jejich stavu jsem neviděl, ale objevuje se pár klipů z nějakých dřívějších streamů, kde to vypadá poměrně podezřelo. If you had to pick one, which would you pick between having to be married or having to have a baby right now? Right now. Married, if I can get a prenup. Okay, you're dumb. A ještě týdny předtím, než na něj hodila tuhle tu žalobu, tak s ním byla velmi kamarádská, dávala mu pusu na streamu a vypadalo to, jako by se nic nedělo a že ve skutečnosti se jí XQC snaží získat zpátky. Samozřejmě bych tomu chtěl říct, že tohle je jenom jeden úhel pohledu, my neznáme všechny detaily a ona může mít 100% pravdu, a ta žaloba, která byla postnutá online, která nebyla zeditovaná, která nebyla změněna, tak je dost nespravedlivá k XQC jeho straně. Další zajímavá situace byla, když Adept přišla do jeho domu velmi brzo ráno, když streamoval, mluvil o tom, dokonce i zvyšovala hlas, aby to bylo slyšet, že on porušil nějakou soudní dohodu. A to i když věděl, že streamuje a když s ním bude argumentovat, tak celou situaci ve skutečnosti budou probírat na streamu, což on legálně nemůže. Podle všeho jediný důvod, proč ona tam takhle přišla a začala řvát a mluvit o tom, že porušil soudní dohodu, byla kvůli tomu, že neměla přístup k jeho nebo jejich Tesla. Jo, a tahle žaloba je ještě horší, než si myslíte. Jsou tam hodně šílené detaily, jako například to, že XQC teďka nemůže hrát žádný hry, ve kterých hraje roli štěstí, nebo že si nemůže kupovat drahý oblečení. So that is not reasonably necessarily to respond to respondents minimum reasonable needs. So hey, no expensive jeans. A mimochodem v té žalobě je zmíněna šance, ne přímo jako gambling, což teďka znamená, že XQC nemůže hrát například CSGO, ve kterých jsou bednička, je tam šance, nebo například hra, na který vyrostl, Overwatch, tam v minulosti byly lootboxy, ok, teďka už tam nejsou, dám jiný příklad, Minecraft, který je poměrně velkou součástí jeho kontentu, respektive jednou za čas má období, kdy speedrunner Minecraft, a Minecraft speedrunner jsou zvláštní tím, že nejenom, že tam jde o to, jak tu hru máte nagrandíru, jak ji umíte a víte, co máte dělat, ale zároveň tam hraje obrovskou roli štěstí. Mimochodem dost možná Minecraft speedrunner někdy dáme do na mém streamu, kde pokud vás baví tyhle videa, tak hlavní rozvrh pro streamy máte tady a streamu dost často i v jiný čas, ale hrajou tam většinou Valorant nebo nějaký jiný hry. No teď věc se má tak, že potom co jste viděli tohle a potom co jste tady slyšeli, si asi říkáte, že ok, teda chodili spolu nebo se vzali, podle toho to asi vypadá tak, že se spolu doopravdy vzali. No tím si nemůžeme být úplně jistí, no respektive řečeno očividně oni spolu nebyli, nikdy se skutečně nevzali, nevím o tom, nemáme k tomu podaný žádný informace, no ale vyplývá to i z těch klipů, co jsme tady viděli i z toho, jak to v podstatě XQC vzal, no ale to, o co se Adept snaží, je to dokázat, že spolu byli pod common law marriage, což pokud to vysvětlím, mělo by znamenat to, že spolu žili, což je pravda, a prostě byli spolu jak normální manželé, akorát, že neměli podepsaný ty papíry. Prostě všechno, co je spojené s manželstvím, až na ty podepsané papíry. Tím pádem v podstatě to není papírově manželství, ale technicky v podstatě to manželství je, no a pokud by dokázala, že spolu opravdu měli takový vztah a jsou týdá za pravdu, že by X měl vyplácet 50% jeho výdělku, tak to se mění úplně všechno, dokonce i platění výživného. To je mimochodem zničující aspekt. Pokud náhodou nevíte, co to je, nevím, jestli to je v Česku, nebo tohle co to je prostě jenom zahraniční věc, jako Amerika, Kanada, že to takhle má, ale prostě placení výživného je měsíční nebo roční vyplácení vašemu ex-partnerovi, ale jo, prostě roční nebo měsíční vyplácení bývalému partnerovi, proč prostě? Mimochodem, že má jeden z nejdivnějších pointů na situaci, který jsem kdy viděl, jako například to, že se tam píše, že XQC měl na streamu, se kterou se objímal a líbal se s ní. Teď je věc taková, že ten dokument má vypadat tak, jakože že XQC je největší hajzl a člověk, který mu se nedá věřit a podváděl. Mimochodem máte
Dečka, o který je v těch dokumentech psáno, tak je Nixie, Twitch streamerka, se kterou ano, se sice objímal a líbali na streamu, ale až po rozchodu. A mimochodem Nixie psala Adept soukromou zprávu, že se omlouvá, ale i tak byla zatažena do téhle žaloby. Mimochodem Adept taky tweetnula tohle, což je docela ironický. Prostě poslední týdny mohly být toxický, ale nikdy mi nezdisovala další holku. Ale i tak se ta holka objeví v žalobě, kterou podáš. Gratuluju. Pak tam byla taky jedna další velmi zajímavá věc, jako například to, že XQC se měl objevit na shitcampu, kterou pořádá QT Cinderella, další Twitch streamerka, přítelkyně Ludviga, kvůli tomu, že se prý procházel momentálním rozchodem, ale potom soukromý adept řekl, že se mu tam prostě nechtělo. I tohle se objevilo v té žalobě mimochodem. So he insisted to the public that the reason he didn't go to this event was because of our breakup, while privately admitting to me it was because he simply did not want to go. Look, you tell a woman your secrets, they coming out in the divorce, okay? Tohle nebylo prostě potřeba ani vytáhnout, nevím, co to tam ani dělat, jenom ho nasničovala. Asi chtěla z něho udělat fakt jenom nejhoršího člověka, kterým se nedá věřit, aby vyhrála soudní proces, který by za mě neměla vyhrát, ale to je jenom můj pohled na situaci. A mimochodem po tomhle s tom všem, po tom, co jste tady slyšeli, co se děje v XQC jeho životě, i tak on o tom nemůže veřejně mluvit, bránit se. A veřejně na první pohled to bere vážně poměrně v klidu a s chladnou hlavou. On samozřejmě udělal pár narážek, které nebyly specificky na to téma, nikdy o tom nemluvil, protože prostě nemůže, ale pár klip You know what this this game really teaches you, right? Never spend your diamonds on a hole. Teďka samozřejmě Twitch komunita je Twitch komunita a pokud si myslíte, že ho lidi nějak podporujou, pomáhají mu, ne, oni do něj ještě kopou a dělají si z něj srandu. No a prostě i když jste v životě hodně nízko, jste na dně, taky někdo do vás dokáže dokopat ještě níž. Prostě Twitch komunita je plná trolů a lidi, kteří si ze svého oblíbeného streamera rádi dělají srandu. Jako třeba moje komunita na Twitchi, takže někdy dodáš, je to tam fakt sranda. Co říkáte na celou tuhle situaci vy? Napište do komentářů, já se loučím a zatím. Ahoj.